Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere. Vítejte při sledování dalšího pokračování jezdeckého magazínu EquiTV. Dnes se nejprve podíváme do Raveny, kam si Jaroslav Hatla přijel pro své první body v rámci olympijské kvalifikace. A poté se přesuneme do Hradiška Usadské na jeden z dílů Champions Tour. Český reprezentant ve všestrannosti Jaroslav Hatla se účastnil první dubnový víkend třívězdičkových mezinárodních závodů v italské Raveně, které byly součástí olympijské kvalifikace. Dařilo se mu tam více než dobře, obsadil totiž druhé a čtvrté místo. Jak s koněm Westwinds El Divo, tak s Fernetem získal do olympijského žebříčku velmi důležité body. Jak moc jsou pro něj cené, na to jsme se ho zajeli zeptat osobně do domovské stáje Czech Equestrian Teamu v Radimovicích u Prahy. Právě tento klub totiž náš doposud jediný novodobý olympionik v jezdeckých disciplínách reprezentuje. Díky společnosti Horselife TV vám můžeme také nabídnout záběry Jaroslava Hatly s Westwinds El Divem přímo z průběhu celé soutěže v Raveně. Ferneta vám pro změnu ukážeme z videozáznamu předešlých mezinárodních závodů v Portugalsku, na které přijde také krátce řeč. Tak v Raveně jsem startoval se třemi koňmi, s Iberonem ve dvou hvězdách a s Fernetem a Divem ve tří hvězdách. Určitě to byly první kvalifikační závody na olympiádu, tak určitá nervozita byla, ale musím říct, že po závodě jsem velmi spokojen, protože všechny tři koně podali velmi dobré výsledky a myslím si, že kvalifikační závody jsou velmi dobře rozjeté. Pojďme si projít celým závodem postupně. Jak tedy jsi byl spokojen s výsledkem v drezuře? Tak co se týče Iberona, tak tam si myslím, že ještě máme rezervy, protože minulý rok byl zraněn a je potřeba daleko více na drezuře zapracovat. A když chcete zlepšit drezuru, tak to není otázka jednoho, dvou měsíců, ale třeba roku i dvou. Takže z mých koní na tom nejlépe drezurně Westwinds El Divo, protože s ním pracuji nejvíce a nejdéle. Ale určitě všichni tři koně mají velký potenciál v drezuře a myslím si, že když budeme stále tvrdě pracovat tak, jak pracujeme, tak si myslím, že tam může být ještě daleko větší zlepšení. S kterým koněm jsi byl právě v drezuře nejvíce spokojen a kdy byl nejvíce patrný nějaký pokrok po zimní přípravě? Tak nejvíce jsem byl určitě spokojený s Westwinds El Divem, protože ten už ty drezury chodí korektně a bez chyby. Tam je jenom škoda, že jsem měl omyl, ale to byla možná i moje chyba, že jsem si dopředu nezjistil na fej mezinárodní drezury a trošku jsem spolehal na český překlad, ale musíme na to být příště si dát větší pozor. Ale určitě si myslím, že velký pokrok udělal Fernet a v Krefe, protože dříve ten Johan Lundin ho jezdil jenom na páce a i Kristina Klinspoor, s kterou spolupracuji, tak mi říkala sama, že nevěřila, že ten kůň se může takhle zlepšit. Byla tedy drezura podle tvého očekávání nebo naopak ještě to bylo více, než si očekával? Tak vždycky to musíte brát podle toho, jaký tam je nasazení od rozhodčích a já si myslím, že jsem byl po drezuře druhý, čtvrtý a nebejt omylu, tak vlastně oba dva koně by byly na druhém místě, takže pořád trošičku musíme brát to, že jsme z Česka, ale věřím tomu, že když budeme dál tvrdě pracovat, že se dostaneme ještě daleko dál dopředu. U hlavní částí a nejzajímavější pro diváky je samozřejmě cross, z kterého nám dorazily velmi pěkné videozáběry. Pojďme si tedy crossem projít celým od začátku až do konce. Velmi výrazně předpokládám, jeho průběh ovlivnilo počasí. Tak určitě počasí nebylo úplně ideální, ale na to se nedá vymlouvat. Já si myslím, že trať nebyla úplně až tak těžká, ale zase co tam bylo těžké, že tam byly dvě kombinace, které vlastně všechno rozhodly a nebyla tam žádná alternativa, takže člověk musel jít napřímo a když se to nepovedlo, tak tam ani nebyla další šance dobrýho nájezdu. Jako první jsem startoval s Westwinds El Divem a to není úplně jednoduchý kůň, buď to zajde perfektně, anebo občas mě někde vypeče.
Tak zrovna u těchto dvou alternativ jsem byl zvědavý, jak to dokážeme zvládnout, a musím říct, že Westwind Eldivo mě strašně překvapil, že tam nebylo sebe menší zaváhání, ale určitě si myslím, že velký podíl na tom má Kai Rieder, s kterým teďka spolupracuju a mám možnosti jezdit na tréninky do Německa, a tam vlastně zjišťuju, proč němečtí jezdci jsou tak na tom dobře, a myslím si, že mým koním to strašně pomohlo. Potom jsem startoval s Fernet Afkrefe, to si myslím, že po loňské sezóně jsme byli trošičku rozpačitý, v zimě se přemýšlelo, jestli by se ten kůň neměl prodat, ale já jsem sám řekl, že nechci to zdát a že si myslím, že ten kůň má takový velký schopnosti, že by bylo škoda ho se zbavit, a zase si myslím, že tam se ukázalo to, že přes celou zimu si myslím, že jsme tvrdě pracovali, a musím říct, že ta spolupráce s Kai Riedenem je fantastická, že mi dokázal strašně poradit, a hlavně je důležité, že to, co trénujeme doma, tak potom funguje i v závodě. No a poslední kůň byl Iberon, kterého mám zatím krátce. Týden předtím jsem si absolvoval jednohvězdovou soutěž ve Střegomi. Tam si myslím, že šel slušně, teď už jsme šli o stupeň výš. Já si myslím, že to je velice kvalitní kůň, tam je trošičku problém, že ještě nebyla taková dlouhá doba na to, aby jsme se mohli tak sehrát, a hlavně, aby ten kůň ten cross absolvoval v klidu a uvolněně. Trošičku mám pořád s tím problém, že ty crossové skoky parkují, skáče trošičku v panice, ale myslím si, že když dostane čas a budeme stejně pracovat, jak pracujeme, takže se to zlepší, a myslím, že to je kůň, s kterým se dá taky počítat do budoucna do velkých soutěží. V letošní sezóně Ravena nebyly tvé první mezinárodní závody, již jsi startoval o pár týdnů dříve v Portugalsku. Jak moc důležitá právě byla příprava na těchto závodech? Tak určitě, já musím říct, že se nám ze začátku moc nechtělo, ale můj tým mi řekl, že by to bylo ideální, abych tam startoval, protože říkám, ta loňská sezóna to byla velmi špatná sezóna. Ale zase bylo dobře, že jsem tam odcestoval, protože na ty koně se vůbec nemuselo tlačit, jeli jsme tam hlavně proto, aby ty koně se rozběhly, a já jsem tam získal nějakou chuť a velkou motivaci, a strašně mě to nakoplo, a doufám, že tu chuť nestratím a budou takový úspěchy dál pokračovat, jako máme letos. V tuto chvíli měníme všestrannost za parkourové skákání, a to konkrétně v Hradišku u Slatské, ale nejprve pro vás máme pravidelný kvíz. Víkend od 11. do 12. dubna konečně přinesl příjemné jarní počasí, které na závody série Champions Tour konané na venkovním kolbišti v Hradišťku u Slatské přilákalo nejen řadu diváků, ale velmi slušně obsazené byly i startovní listiny jednotlivých soutěží. My jsme se s naší kamerou zaměřili až na nedělní vrchol této druhé části letošní Champions Tour na stupni obtížnosti ST s dvěma hvězdami, kdy překážky dosahovaly 140 cm. Soutěž nesla název Cena regionální stavební CZ a byla vypsaná jako klasická soutěž s rozeskakováním v případě shodného počtu bodů na prvním místě po základním kole. Na startu se objevila celá řada vynikajících parkourových jezdců, včetně některých reprezentantů. Mezi nimi nechyběl ani Jaroslav Hatla, který ve skokových soutěžích od letošní sezony předvádí 14-letého Valacha Karamuše Z. V Hradišku jim ale štěstí nepřálo a s 8 trestnými body na kontě mohli na účast v rozeskakování zapomenout. Nakonec skončili na 14. místě. Smůlu měl také Jiří Luža, který do soutěže přihlásil hned dva své svěřence, Benita S. a Verdiho S. S oběma se ovšem dopustil shodně po jedné chybě, a tak mu brány rozeskakování zůstaly uzavřené. Ve výsledkové listině jim nakonec připadla 8. respektive 10. příčka. Jedné chyby litoval určitě i Ludvík Jandourek. S klisnou Good Girl totiž prolétl základní kolo v druhém nejlepším čase a rychlý by tak jistě byl i v závěrečné části. Nicméně se 4 trestnými body zůstal na celkové 7. příčce za 6 jezdců postupujících do rozeskakování.
Daniel Uleščenko s Almáčem patřili k těm, kteří s čistým kontem do takzvaného jump-off postupovali. Něm však jel ve velmi pomalém tempu a přestože na překážkách ani jednou nechyboval, tak časomíra byla neúprosná a napočítala dvojici 9 trestných bodů za překročení stanoveného času. Daniel Uleščenko tak skončil na 6. pozici. S jednou chybou si s rozeskakováním poradil Tomáš Lomský s Valachem New Dancerem, ale i on o 1 sekundu překročil stanovený čas. Do výsledku si tak zapsal 5 trestných bodů a konečnou 5. příčku. Další z jezdců reprezentačního kádru, Barbora Tomanová, startovala s 12-letou Klisnou Sorceres. Rozeskakování překonali ve velmi slušném tempu. Dosažený čas by stačil na stříbro, ale jedna chyba na překážkách bohužel znamenala pozici těsně pod pomyslnými stupni vítězů. Ještě rychleji si s kurzem rozeskakování poradili Barbora Vojtková a Kalupo. Jenže potkal je podobný osud jako předchozí dvojici. Jedna chyba na oxeru v kombinaci musela Barboru hodně mrzet, protože s časem 41,08 sekundy by soutěž s přehledem vyhrála. Tak to brala 2. místo. Kateřina Málková s Čintou byla jednou ze 2 účastníků, kteří v rozeskakování nechybovali. Zvolila jízdu na jistotu a to se nakonec vyplatilo. I přes pomalejší tempo dosáhla na 2. příčku. Druhou bezchybnou dvojicí byl Jan Pilecký a Clinton. Dosažený čas 41,74 byl jeden z nejlepších z celého startovního pole a díky nule na bodovém kontě se mohl Jan Pilecký radovat z vítězství. Honzo, jak náročné to dnes tady na levém břehu řeky Labe bylo? No, pro mě poměrně dost, protože jsem stával ve 3 hodiny ráno a jsem docela unavený už, protože jsem žil víc koní. A nicméně krásná tečka, prostě tohle se jen tak nepovede, že jo, takže jsem hrozně rád a pojedu šťastný domů. Na závěr dnešního magazínu pro vás máme, tak jako vždy, pozvánku na jezdecké akce následujícího víkendu. Tentokrát vás pozveme na 2 události vrcholné sportovní úrovně. První z nich je Rudolfův pohár, mezinárodní závody spřežení kategorie CAI 3 hvězdy. Těmi ve dnech 16. až 19. dubna Národní hřebčín v Kladrubech nad Labem otevírá kalendář mezinárodních závodů na území České republiky. Na start se postaví 45 kočárů z 8 evropských zemí v kategorii jednospřeží, dvojspřeží i 4spřeží. Mezi nimi nebudou chybět ani obhájci prvních míst z let minulých, jako je například ve dvojspřeží Němec Thorsten Koalik. Startovat bude v této kategorii také úřadující mistr republiky Ladislav Jirgala. V jednospřeží pak můžou diváci fandit Janu Exnarovi či jezdci roku Pavlu Plchovi. Všichni účastníci světových jezdeckých her v Normandii, Jiří Nesvačil starší a jeho synové Jiří a Radek, se předvedou v soutěži 4spřeží. Také prestižní parkourový seriál Český skokový pohár zahajuje prvním kolem právě od 16. do 19. dubna, a to stejně jako v předešlých letech na kolbišti v Martinicích u Březnice. Na programu jsou soutěže pro mladé koně a nemůže chybět ani série Amateur Tour a Czech Junior Cup. Hlavním bodem 4denních závodů bude pochopitelně nedělní velká cena Martinic, soutěž započítávaná do Českého skokového poháru, která startuje ve 14 hodin. Již od 8 hodiny ranní každopádně budete moci veškeré dění sledovat živě na internetových stránkách Equity TV, tak si nás nezapomeňte zapnout. Oběma zmiňovaným závodům se navíc budeme věnovat v příštím jezdeckém magazínu, na který se můžete těšit již příští čtvrtek večer. Na viděnou. Sponzory jezdeckého magazínu Equity TV jsou Česká jezdecká federace, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Strom, distributor techniky John Deere.